Zdánlivě je to jednoduché, prostě se dává cihla k cihle, taková standardní zedničina, tedy s jedním velkým rozdílem. Případné nepřesnosti už nepřekryje žádná milosrdná vrstva omítky. Tady je všechno vidět. Pokládáme totiž lícové cihly Brickland. Čeho volbou fasády z lícového zdiva dosáhneme? Rozdělme si výhody na dvě hlavní skupiny, funkční a estetickou. Začněme tou estetickou, protože co si budeme povídat, fasáda se nám musí líbit. Už samotné použití tohoto prvku znamená určitou výjimečnost. Šíře výběru nejrůznějších barev a povrchů vám umožní zvýraznit každý architektonický styl, stejně jako respektovat exteriér domu. A nezapomeňme ani na to, že cihla je 100% přírodní materiál, ekologický v tom pravém smyslu slova. Takže estetika je jasná, s výběrem vám rádi pomůžeme a předvedeme vám v počítačové vizualizaci i to, jak právě váš dům bude s jednotlivými typy cihel a spár vypadat. Nyní k funkčnosti. Fasáda z lícových cihel či pásků nám bezesporu přinese minimální nároky na její údržbu v budoucnu. Nyní vám to možná připadá vzdálené, ale počkejte za nějakých 10 let. Použijete-li sendvičový obklad z lícových cihel, výrazně zvýšíte tepelný komfort v interiéru a ušetříte na energiích za vytápění či naopak za letní klimatizování. Obdobného výsledku dosáhnete i použitím certifikovaného zateplovacího systému Brickland s finální vrstvou z cihelných pásků. Úspora tepla není poslední výhoda, kterou získáte. Lícové cihly účinně tlumí také hluk. V neposlední řadě obkladem volně prostupuje pára, cihly dýchají, takže vlhkost bezproblémově odchází a nehromadí se uvnitř. Stavíte a blíží se okamžik, kdyby měli nastoupit naši pracovníci. Podívejme se, jak musíte mít připravenou vaši stavbu. Při obkladu lícovými cihlami je nutné splnit tyto předpoklady. Především stavba musí být zastřešena a dešťové srážky odvedeny mimo stavbu. Okna, dveře, ostatní stavební otvory musí být osazeny. Základy pro lícové zdivo musí být v šířce od nosného zdiva na sílu izolace plus 14 cm. Niveleta základů musí být v toleranci plus minus 2 cm. Hydroizolace na základech musí být s přesahem minimálně 3 cm přes hranu základu. Stavba musí mít dokončené průduchy elektroinstalací a vodoinstalací na vnějších stěnách. Hotové musí být i vedení okapových svodů a hromosvodů, včetně kontrolních krabic na vnějších stěnách stavby. Protože cihly mají svoji váhu, potřebujeme odpovídající zpevněnou komunikaci, umožňující navážení materiálu nákladním vozidlem s hydraulickou rukou až k místu montáže. V případě obkladu lícovými pásky je požadované zhotovení vyrovnávací jádrové omítky nebo v případě zateplovacího systému finální stěrkové omítky v místech obkladu. A teď si řekněme, co všechno je zapotřebí pro zahájení vlastního montáže obkladu. Se svými zákazníky Brickland spolupracuje od fáze projektu a tak máte vše připraveno. Samozřejmostí je rozpočet, kdy vám dodáme námi přesně spočítané počty cihel, stejně jako izolaci a správné kotvy nezbytné pro bezpečnou stabilitu stavby.
Díky tomu, že jsme schopni vám připravit reálnou počítačovou vizualizaci, máte i zvolený odpovídající odstín spárovací malty. Nemá smysl v tomto krátkém videu popisovat jednotlivé kroky montážních prací. Podívejme se na možná rizika vyplývající z neodborné montáže. Každý materiál vyžaduje jiné technologické přístupy a provedení. Tak například při spárování se používají buď spárovací lopatka, pytlík nebo aplikační strojek. Záleží na zvoleném materiálu spárovací hmoty a zručnosti obkladače. Ano, je třeba si uvědomit, že vaše budoucí spokojenost je úměrně závislá na dodržení technologických postupů, kvalitním materiálu, včetně pomocných a doplňkových prvků a spolehlivé práci samotných zedníků. Při neodborné montáži se následně setkáváme především s těmito chybami. Při špatném rozměření vzniklé dořezávky, kvantlíky, nenavazující spáry. Spára nemá jednotnou barvu a tím ruší celkový efekt obkladu. Praskliny zejména delších překladů, kdy se používá pomocné vynášecí kotvení. Časté jsou problémy při usazování výplní stavebních otvorů plynoucí z neznalosti pracovních postupů. Později nacházíme zbytečně intenzivní výkvěty na cihlách nebo páscích vzniklé nedostatečnou znalostí technologických postupů. Nastanou vyšší náklady kvůli velkému množství odpadu z odřezků cihel a pásků, maltových a spárovacích směsí, což je dané nezkušeností zúčastněných subjektů. Až trojnásobně se prodlužuje doba aplikace oproti našim pracovníkům. Neodstranitelné jsou křivé stěny, křivé spáry, různé tloušťky spáry a umazané zdivo. Jenom kvalitní firma vám dodá i různé užitečné doplňky, jako impregnace, čističe vápených a cementových výkvětů nebo impregnaci před grafity. Problematika zdění a spárování je velmi široká, proto se nebojte využít bezplatné konzultace s naším architektem nebo technikem společnosti Brickland. Zdíme také z cihel a pásků od jiných výrobců a dodavatelů. Fasády zdícových cihel a okladových pásků jsou nejen krásné, ale i užitečné. Věnujte proto péči nejen jejich výběru, ale i jejich montáži. Zažádejte si o vzorkové tabulky zdiva či pásků, které vám vyrobíme a pošleme zcela zdarma. Rozhodnutí o optimální barvě nebo materiálu tak můžete udělat na základě dojmu přímo na stavbě. Se společností Brickland vždy získáte něco navíc. Nejde jen o různé finanční výhody, ale především o dokonalý servis zkušených pracovníků, kteří vám budou pomáhat tak, abyste se ve svém domě cítili opravdu doma.